Přítel Žál, zdravím vás, takže dneska jsme se rozhodli konečně po třech měsících od objednání době dorazili kultivační kola na Fenta, takže teďka kvůli řádkovým kulturám postřiku, tak aby to nešlapali jsme 710 kolama, tak přezouváme. Vepředu jsou 420, vzadu 480, takže takhle už je předek hotovej. Využili jsme na to při zvedávání fentových ramen, takže není potřeba nějak heverovat. To prázdný. Zavěsili jsme na to teráno a takhle přes škandy jsme se zvedli a dáváme tam teda ty uší kola kvůli tomu, aby jsme nešlapali tolik. Teďka už v tom vzrostlým porostu pšenice a řepky. Kola na Fentu máme přehozený a rovnou jsme to využili pro práci, pro aplikaci minerálního hnojiva. Tentokrát jeden ještě přihnojíme pšenice. A zapojili jsme Amazonku rozmetadlo, který tady máme. Ještě k těm kolům. No, jsou trošku větší, než by měly na sedmičku být, ale zkoušel jsem si to, použili jsme stejný, to co jsou na postřikovači. Na Horšovi, takže jsou tady 480, 80, R50, 50 a zvolili jsme Allianzky IFK, jo, nízkotlaký, můžeme tam si hrát s tlakama na to. Takže to kolo má na výšku 205 cm a je to tady vidět, že to je na chlup, že to je na chlup. Jako tady toho místa tolik není. Jsou tam nějaký 2 cm. A museli jsme kvůli tomu sundávat nástavce blatníků, to teďka vypadá takhle, docela šíleně, ale ještě tam dáme nějaké prostavení a půjde to. No a rozchodově je to 2,25 jo, na rozchod, takže je to relativně široký, jak předky, tak zadky, ale je to z toho důvodu, že my máme i kolejáky takhle k násecí mašině nastavený na 2,25, tak proto, aby to takhle jsme se do toho trefili a hlavně v té řepce, aby jsme s těma 710 nešlapali v té řepce ten porost. Takhle to vypadá, tam myslím, že docela dobrý, s těma předníma blatníkama jsme se jaký museli trošku pohrát, nastavit, otočit je, aby to tam sedlo. No a když jsem ještě vyrazil, dáváme tam teďka DASu 2613 šaláckou z Dusla. Je to hnedka znát, že ten traktor je vyšší, má vyšší světlou vejčku, protože už když tam nalejzám, tak musím ohromadu víc zvedat nohu, než normálně na těch standardních pneumatikách. Tak, já se ještě vrátím semka dovnitř do traktoru. A jelikož jsme aplikujeme minerální hnojivo, tak jsem si připravil aplikační mapy na základě výnosového potenciálu, ani ne, ale na základě výnosových dat z kombajnu, jo, takže takhle ty data, co máme z výnosoměru z kombajnu, tak jsme vzali pšenici ozimou, protože jelikož tady je pšenice ozima, tak jsme vzali pšenici ozimou a sešly se nám nějaký 2 nebo 3 roky, to jsme zprůměrovali a vyhodili z toho předpisovou mapu. Takže teďka, když postupujem, já to otočím naopak, jestli to půjde. Takže když jsme přijeli na pole, tak se systém zeptá, jestli stojíme na pole, který se jmenuje Rybníček. Rybníček ano, dáme, odsouhlasíme. Rovnou se nás to zeptá na úlohu. Rybníček, DASa, už je tam připravená. Ano, DASa a podle kterých linií my pojedeme. Takže tady většinou segment obrysu linie trasy a pak máme dokonce jednodílný obrys. Tady na to sesel. Takže takhle jedem. Bohužel tam zůstává takhle vždycky to pokrytí předchozí, takže to se musí v první řadě odmazat. Pojď, přejedeme zpátky. A další věc, co je, tak si tam dohrajeme tu předpisovku. Rybníček DASa. Žádná konečná rychlost. Dostal jsem to SHPčko na flešku a tady už mi to přednabízí podle toho pole, kde jsem, ta předpisová mapa DASa 2613. A takhle vypadá
výnos, nebo výnos ne, ale aplikační mapa. Koukám, že jsem se trošku lekl, je tady v tom červeném, zrovna je dobrá produkční zóna a je to přitom červený, tak aby to neházelo míň, ale podle barev vidím, že tady je 160 kilo. Nevím, jestli se ta hmotnost na plochu, jestli se to dá přepsat, ale ne, mám tady tu šablonu uloženou. Takže tady podle mě barvy trošku naopak, ale hodnotově to odpovídá, jo? To je tamhle ten rožek. Tam to jde tak přes takový kopec, písek, kamen, takže tam budeme to hnojiva šetřit, tam dáme 80 kg na hektar a tady zase v tom prostředku, v takový nížince, v takový dolince, tak tam to přijde až na 160 kg. Takže tohle to potvrdíme a tím se nám zobrazí tady na navigaci VRC, že jedeme podle variabilního dávkování. Tak další věc, co ještě děláme, tak to je, mám tady tablet a takovou dobrou appku, kterou mám rád a kterou používáme jak na sklizeň, tak i na všechny práce, tady na ty aplikace. Podíváme se. A už jsme tady. Jo, už nás to zaznamenalo na tom poli. Klepnutím aplikace, tak vybereme, že dáváme DASu 2613, potvrdíme. No a už de facto můžeme jet. Tak, ještě jedna věc. Tady si aktivujeme tohle pole. Aktivovat. Potvrdit, vyberem. Ano. Tak, ještě než vyrazíme, co uděláme? Aktivuju řízení. Teďka se nám rozsvítily ty linie, po kterých pojedeme. Další věc, co je, tak nastartujeme lopatky u Amazony. Musíme to přidržet delší dobu. A roztočí se. Ano. A ještě jedna věc, aktivujeme hraniční řízení. A to je... Tak, tady se zobrazilo, že jedeme na hranici. Tak, jak si mezi tím můžu přepínat. Mám to nastavený v joysticku. Takže po pravé straně pojedeme okolo pozemku, takže nastavím. Tohle to používám většinou. Má to tři polohy. Tady to je aplikace v ploše. První poloha je jakoby u sousedova pole, když jedu. Sníží se otáčky. Je to vidět, když trošku přidám. No, otáčky zrovna ne, ale nastaví se lopatky nějak jinak. A druhá to je, když jedu okolo silnice nebo nějaký meze, tak aby to nebylo přeházený. Třetí poloha, to je vodní příkop okolo vody, když jedu tam, kde je zdroj nějaký vody, tak tam to přepínám na tenhle režim, tady tu třetí. Takže tady pojedu okolo meze, po pravé straně na tu druhou polohu. Máme to aktivovaný, zapneme section control, rozsvítí se ano, zabezpečení, jasně. Jedem a de facto můžeme vyrazit. Podívám se tady na mapu. Já doufám, že ano. Tak. Ještě jedna věc. Jedeme, řídíme. To je pará. Už aplikujeme. A už aplikujeme podle předpisové mapy. My se na tu předpisovou mapu můžeme podívat. Předpisu. Takhle to vypadá. Jasný. To je ono, takhle barevná, krásná mapka. Tak tady máme ještě jednu vychytávku a ta mě strašně moc baví, Defentu, a to je jednodílný obrys. Jeden obrys. Vypadá to takhle. Vlastně celý pole je takhle prokřižovaný krásně. Jednou linií, já nemusím dělat vůbec nic, akorát mu uberu na konci, on se sám vytočí. Sám se takhle vytočí, najede se do linie, otočí se na souvrati, zase tady to je, najede zpátky, jasně. Akorát se dělám, akorát mu dám tempomat, aby zpomalil na souvrati, teďka když se rozjíždí, dám
tohle tempomat, trošku menší razanci, aby zrychloval pomalej. A vlastně takhle jedeme. Tady jasně vidět ta předpisová mapa. To je v základu, když tak já si ji přepnu zase zpátky, tu vrstvu klasickou, protože se mi líbí víc. A právě, že mapu předpisu mám potom tady v tomhle terminálu, v tomhle tabletu. Takhle to vypadá. Teďka aplikujeme víc. Větší dávku. Tady, tady jsme v nějaký úrovni 145 až 172 kg. Ještě jednou předvedu. Prostě na konci jenom nic nedělám. Můžu taky ještě nahradit tím, abych nemusel na nic říct, že tady mám auto TI. Když aktivuju auto TI, tak ono na těch liních, tamhle na tom odsazení souvratě, dívám se, že tady se mi úplně nelíbí to odsazení souvratě, upravím si je. To je 34 metrů, dám mu těch 30 metrů. Ano, ok. Takhle to tam bude. 30-metrový odsazení souvratě, tak aby na konci to vlastně úplně samo přepne do té pozice. Takže takhle, když nechci ani to dělat, nešahám na plyn, na ruce, nic, pípne mě to, předsouvratí, zpomalí to na tempomat dvojku, tak a teďka to pomale vytočí tady tu ostrou zatáčku. Prostě takhle to jede, já ne. Já vůbec na se volantu nedotýkám. Je to paráda. Jdem. Sekčně to zapíná, to je taky věc. Rozmetání umělých hnojiv je úplně parádní záležitost, protože nemusí člověk dávat pozor jak u postřikovače na ramena, jestli někde nebrkne o sloup, o skruš nebo něco takového. Prostě jenom tam, kam jede traktor, tam to hází, tam to rozmetá. Takhle se na to podíváme. Ano, pípne to znova překročení. Tady ty souvraťové linky, zrychluje to na nějakých, kolik tady mám. Na 20 km za hodinu. 20, ano. Takhle to jede, řídí to rovně. Krásně to vykresluje. Tady to snižuje dávku. Je to vidět na tom rozmetadle 80 kg na hektár. Nebude úplně maximální výnos, jako zvednutí výnosu, ale využití toho hnojiva na to místo, kde to potřebuje. Uspořit tam, kde to není potřeba, když tam třeba ty rostliny nejsou, nebo je to na písku, na kamenu, na skále, kde vlastně tam ta maximální dávka těch živin se ani nevyužije. Je to jenom mrhání takový, ale prostě předat to, přesunout to do těch zón, kde tam ten potenciál skutečně je. Takže jelikož máme kombajn s výnosoměrem, takže i potom si pohlídáme, prověříme i výnosové data, jo, jakoby zpracujeme si tu výnosovku a prokryjeme to mezi sebou, aby jsme věděli, jestli to skutečně takhle odpovídá té realitě. No.